Ahoj, dneska vám představím další dovednost pro zvládnutí Microsoft Office 210. Společně se podíváme na úpravy stránky, výšku řádku a šířku sloupců, a také headers a footers neboli záhlaví a zápatí. Začneme úpravou výšky řádku a šířky sloupce. Nejprve, když chceme upravit šířku sloupce tak, aby byla stejná jako nejdelší text ve sloupci, najdeme kurzorem na konec sloupce a jakmile se kurzor změní na ikonku syslé čáry se šipkami, dvojklikem upravíme sloupec na požadovanou šířku. Pro nastavení přesně dané šířky sloupce klikneme na sloupec levým a poté pravým tlačítkem. Vybereme v nabídce Column Width a nastavíme šířku sloupce na požadovanou, třeba 90. Stejný postup aplikujeme i pro úpravu výšky řádků. Nastavíme výšku na 20. Pokud chceme, aby několik sloupců mělo stejnou šířku, vybereme sloupce, kliknu pravým tlačítkem a nastavím šířku třeba na 30. Můžeme vidět, že všechny jsou stejně široké. Další je úprava nastavení stránky. Klikneme na kartu Page Layout a zde najdeme všechny možnosti. Hlavně se jedná o to, jak bude náš dokument vypadat, když se bude tisknout. Zde můžeme vybrat předvolené margins nebo si vytvořit vlastní. Pro příklad si nastavíme left margin na hodnotu 3. Orientaci stránky můžeme měnit na portrait nebo landscape. Velikost papíru vybereme na tlačítku size. My ji změníme na formát A3. Dále můžeme vybrat část dokumentu, která se bude tisknout. Vybereme tedy pár řádků, rozklikneme print area a klikneme na možnost set print area. Když se teď podíváme na kartu File, Print, uvidíme, že se vytiskne pouze vybraná část. Vrátíme se zpět na kartu Page Layout. Zde můžeme také nastavit background. Další si ukážeme funkci Breaks. Kliknu na buňku, tlačítko Breaks a v rozbalené nabídce vybereme Insert Page Break. V dokumentu teď vidíme dvě nové tmavší čáry. Ty nám vymezují, které buňky se vytisnou a které ne. Takže když se podíváme do print, vidíme pouze řádky levé horní oblasti. Dále můžeme nastavit print titles, což znamená, že když vybereme tento řádek jako page title, bude se zobrazovat na každé stránce jako takový titulek. Nyní se přesuneme na nastavení headers and footers. To můžeme nastavit na kartě insert ve skupině text headers and footers. My si vložíme do zápatí číslo stránky, vybereme pole, do kterého chceme naše číslování. Pravý dolní. Klikneme na něj a klikneme na tlačítko footer a v rozbalovací nabídce vybereme styl číslování. Můžeme zde vložit i další prvky, jako třeba místo uložení dokumentu nebo jméno dokumentu. Poslední v dnešním díle je Quick Access Toolbar, který se nachází v horním levém rohu nad záložkami. Quick Access Toolbar se dá různě upravovat. Můžete předávat různé příkazy, měnit jejich pořadí, pohybovat s celým toolbarem a další. Pokud chceme tedy něco v toolbaru změnit, rozklikneme tuto šipku a zvolíme přidat více příkazů. Pokud chceme přidat nějaký příkaz do toolbaru, stačí ho pak tedy zakliknout a hned se objeví v toolbaru. Pokud chceme nějaký příkaz odstranit, klikneme pravým tlačítkem na ikonku příkazu a zvolíme možnost odstranit příkaz. Toto je jeden z mnoha příkladů, jaké zajímavé funkce Excel nabízí. Prozkoumejte další, ať už přímo sami v aplikaci, nebo díky našim dalším videím na tomto kanále.